Dobrý večer. Tak teď vám, přátelé, řeknu něco, co pravděpodobně vůbec nevíte. Chcete to vědět? Tak prosím vás, dneska je to přesně 111 let, kdy se potopil Titanic. A téměř rok a půl, co zemřel Mikyš Birka. A přesto vydává nový videoklip. A my víme, jak je to možný. Zpěvačka Kateřina Marie Tichá je na vzrůstu své kariéry. Během posledního půl roku se jí s kapelou vyloženě daří. A třeba zpívala i na inauguraci nové hlavy státu. Připravuje další hudební počiny a hlavně podává pomocnou ruku dalším. Já si myslím, že to je jako zajímavá roštěnka. Znáte ji? Před námi je stále korunovace krále Karla III., ale také audioverze toho veledíla prince Harryho Náhradník. Pokud jste to teda ještě nečetli, tak si to prostě můžete poslechnout. Číst vám bude Daniel Krejčík. Pokud milujete módu, pak zajisté víte, že zítra začíná její velký svátek, Prague Fashion Week. Ale možná nevíte, že takovou předzvěstí toho byla včerejší velkolepá přehlídka Lukáše Macháčka, který mimochodem navrhoval a šil i tyhle šaty, jo? No nic, prostě tam bylo včera spoustu hvězd a tak. Co jako? Tak bych mohla být modelka prostě hubená a krásná, zpevněná, ale já nechci. A to znáte, jak přijde modelka k doktorovi a říká, pane doktore, to je strašně zvláštní, já prostě na některých místech strašně přibírám. A doktor říká, tak na ně nechoďte. Tak hezký večer.